No. Každopádně, téma, který jsem chtěl, dneska chtěl s vámi probrat, takové zajímavé, no spíš takový zpátky do minulosti, a možná to dám i na YouTube, pokud, pokud bude čas a nálada, třeba v úterý, bych tu onu část, kde budeme teď probírat to téma, no a prostě to hodím pak na YouTube. No. Zkrátka, já jsem se vás chtěl zeptat, co za vašich dob na, na základce u vás vrčilo, jako myslím třeba hry a e, koníčky. Dám příklad. Třeba za mých mladých let, víte co, no posaďte se mládeží, udějte si pohodlí, styček floty vám něco poví, co se dělo na základce za mých mladých let. No prostě, e, myslím to tak, že třeba za nás, tak na základce jsme. E, si, vy, si, třeba vyměňovali kartičky Pokémonů. Pak přišlo období, kdy, kdy jsme hráli Pogy, pokud víte, co to jsou Pogy. No mají takový ty kulatý papírové e, papírový obrázky. Měli jste házítko ve stejném tvaru. A prostě, jak, jak jste to na to hodili, a ty obrázky, které se otočily tím obrázkem nahoru, tak ty byly vaše. To u nás frčilo. A tomu se říká velká nostalgie. Některé poky jsme si vyměňovali, i házítka, protože ně, některá ty házítka jako byla velice povedená, libová. Já si, pomí, já si pamatuju, že mý spolužáci měli házítka uh, s motivy filmu Space Jam. Takže tam třeba měl někdo házítko s Baxem Banym, s Kačerem Donaldem a taky se našlo třeba s Mickey Mousem a takovýhle. Prostě. Na začátku roku 2000 až asi do roku 2004 tak frčeli pogy, no. Škoda, že tomu už tak není. Ale je to klasika prostě, nostalgie, no. Co bych dal za to, kdybych se mohl vrátit zpět v čase a znovu si zahrát pogy, jako. Já si, já si i dokonce myslím, že kdybych teď o, o, otevřel svůj postel, tak tam nějaký ty pogy ještě najdu. Protože to zobrazilo červeně, tady ve Stream Elements, ta tvoje zpráva o Lukáši. To mi hlavně nevede. No. Po těch Pogách, tak pak přišly Beyblady, ne? Všichni znají Beyblade, že jo? Hraní Beybladu a takhle. A po Beybladu, tak přišly samolepky, no. Sběratelský samolepky, prostě... Vý, výměna samolepek a... A tak dále, tak dále, prostě... Dokonce se našli i tací, kteří měli takový ty plišový samolepky a ty byly podle všeho nejcennější. Skoro celá základka, no, prostě v tom měla. Že si vyměňovali sbíratelské samolepky, ať už pokémonový, normální, prostě fotbalový, všeho chuť, no. Takže se zeptám, jestli něco podobného u vás frčelo, když jste byli na základce nebo jste na základce tak schválně si se někdo zmíní. Takže. Když jsem se jim vysmívala, Jo, těm, těm jo, jo. A to, to bylo mimo téma, kdyby náhodou YouTube. Což je dost možné u mě, no. Beyblade, Pokémony, pogy, Tamagotchi, jo, ale. Já si vzpomínám, že jeden spolužák, no, nebo dva měli tamagoči. Ale jako když pak někdo, uh, Přinesl PlayStation Portable třeba, jakože třeba já. Na, kon, uh, na konci osmičky tak ty jo. To se hned všichni sešli kolem a co pak to máš, ukaž mi to, co tam máš za hry. Má, já tam měl wrestling zrovna. A asi Need for Speedka to byly? Teď se jsem víc Ale jo jako, jo. Beyblady, Pokémoni frčili, Pogi frčili. Krásná turba, krásná turba. Co bych dal za to, kdybych se mohl vrátit aspoň na chviličku a znovu to prožít, protože jo, to stálo za to, to jsou vzpomínky. U nás pokémoní klasika, první čtvrtá třída, <coughs> co co ano, a pak jo, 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 ten spinner uh, na tom provázku, ne, uh, já to nemůžu předvést. Jenom někdo to měl, ale nějak mě to moc nenadchlo, ale hodně lidí na základce to mělo, i ve vedlejších třídách sedmý třídě a zbytek teď nevím, jo. Jediný hráč jsem tam byl já, ostatní mety jo, jo, ty fo fotbalové kartičky lidi u nás ve třídě sbírali, no. Hele, samolepky. Oni hlavně frčili ty samolepky, no. Všeho chuť, ať už fotbalový, pokémonový, takový ty zbratelský, plyšový, že jo. Bylo to hodně, no. A ono taky záleží, jako, za co jste chtěli tu danou samolepku vyměnit, třeba tu plišou? Buď za nějakou taky podobnou, takovou tu plišovou, anebo jste museli dát víc samolepek takových těch obyč, abyste tu plišovou získali od toho daného člověka, že jo. Ale jako já si vzpomínám že někdo přišel a měl takovouhle bichly. on ji otevřela tolik stránek se samolepkama, ne? A já, hmm, to je dobrá investice, hochu, dobře. Jo, kouzelný fazole, jo, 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 na ty se nám zapomněl, je? Já měl asi, já měl asi 10 fazolí. To taky hodně frčelo. Těch jsem měla miliony, ale když někdo pak, a přinesl PSPčko, to byl jiný vesmír, jo. To se všichni sešli. Pojďme to, já se chci taky zahrát. A nebo když někdo přinesl fakt nový mobil, který jako uměl všechno, to, to jako taky bylo. Halo, úplně jiný vesmír. Ty vlastně kartičky Simpsonů jsem sbíral, no, prostě, někde to bylo stejný, <coughs> někde to bylo jiný, ale jako musím říct, že byly to skvělý časy, no. Nic se neřešilo, všichni jsme buď hráli, že jo, Beyblady, Poggy, nebo jsme si vyměňovali kartičky, samolepky a taky věci, prostě svět byl jednoduchý v té době. Já si pamatuji, jak jsem jednou omylem se spolužákem vyměnil kartičku s piplapem, jo. A pak jsem si uvědomil, že to byla bráchova a ve družině, jsem mu to zvatou. z To bylo asi tři a jo až tak, takhle brzy už jsme začali, jo, vesím. To už je důvod k zamyšlení, takhle brzy začít. Čili sečte to potrženo. It was good times. Guys, it was good times. Byly to dobrý časy, no. A kolikrát si přijdu se vrátit zpátky. A prožít to znovu, jako. Zahrát si ze, ze spolužákama Pogi, Beyblady, po, se o nových samolepkách, kartičkách a tak dále, a tak dále, prostě. nádherní časy, nádherní časy to byly.